Hezký den všem, kteří sledujete naše videa. Dnešní video bude hlavně o kreativních sadách, vlastně posledních kreativních sadách, které pro vás máme připravené teď před létem, před letními prázdninami. A aby bylo trošku jiné než ta videa předchozí, a nezaměřovali jsme se jenom na tu ukázku sad, tak já jsem si pro vás připravila tenhle svetřík. Ten svetřík jsem pletla já, pletla jsem ho z kreativní sady, která vlastně tady jednou zůstala po výprodeji a chtěla bych vám teď ukázat, jak je vlastně možné, nebo tenhle svůj nápad prezentovat, jak je možné tu kreativní sadu využít. Ten svetřík bohužel není úplně dokončený, vidíte, že je tady rozpletený ještě kousek rukávu. Moje první idea byla, že ten svetřík dopletu, že ho vyperu, což se taky nestalo, a že ho ukážu sama na sobě, což taky není možné, protože je právě v té rozpletené fázi, ale bohužel z časových důvodů jsem ho nedokázala dokončit. Má to ovšem svoje pozitiva, protože my si tady na té rozpletené vlastní části můžeme ukázat nějaké detaily. Já vám řeknu takový rámcový popis, jak jsem ten svetřík pletla, ale samozřejmě detail v podstatě pro svetr pletený z nějakých zbytků nebo třeba z té kreativní sady kombinované k sobě nejde úplně dobře udělat, protože každý k tomu budeme přistupovat trošku jinak, každý ty zbytky budeme kombinovat trošku jiným způsobem. Tenhle svetřík je pletený podle mého popisu, který jsem si sama rozpočítala, sama vytvořila, ale ten nápad, takový ten prvotní nápad na kombinaci barev, podobnou kombinaci barev jsem viděla na internetu, takže odtud vlastně jsem se odrážela. Já jsem záměrně tady v té horní části použila nejdřív růžové odstíny, růžové zbytky nebo větší množství těch růžových zbytků. Je to čistě moje marnivost, protože vlastně vím, že mi k obličeji lépe sedí tenhle odstín než třeba ty další přírodní bílé odstíny a odstíny bílé kávy, které jsou tam potom nakombinované. Ten svetřík má vlastně dolní pružný lem, ale ten lem já budu ještě párat, a protože s ním nejsem úplně spokojená, a udělám tam jenom takový krátký lemík, takže ten svetřík bude mít víc podobu takového volného svetru, takovou víc oversize. Stejně vlastně podobným lemem jsou zakončené rukávy, kde jsem navíc ještě na zakončení použila tři řady pletené jenom hladce, které se potom vytvarují do takovéhle ruličky. Tak a teď něco k tomu, jak jsem pletla. Měla jsem jehlice 3,5 celou dobu, to znamená na lemy i na ten svetr jako takový. Ta očka jsou tady ještě po tom přidávání taková volná, jak jsem řekla, ten svetřík není vypraný, takže to mi odpustíte a určitě to každá pletařka zná, že ta pletenina vypadá tak jakoby surově při tom pletení, než se tou konečnou fází srovná. Začala jsem plést ten horní lem, začala jsem ho plést na 100 ok a potom upletení zhruba 2,5-3 cm jsem si rozdělila tu práci na 10 úseků, kde jsem přidávala takhle paprsčitě. Podobný způsob přidávání jsem ukazovala tady na jednom popisu, takže když tak dám pod video i odkaz. Přidávala jsem každou třetí řadu a přidávala jsem celkem 21krát. Tím jsem se dostala na počet 310 ok a ta jsem si rozdělila potom následovně 100 ok pro přední díl, 100 ok pro zadní a 55 oček pro každý rukáv. No ale protože já mám trošku větší objem, mám vlastně košíčky F, G, dokonce i H někdy, tak vlastně můj problém je právě tenhle střih, ten kruhový střih nebo raglan, a musím si ten střih náležitě přizpůsobit.
Všichni, kdo třeba šijí nebo někdy viděli vlastně nějaký střih v konstrukci, tak ví, že když se vsazují rukávy, tak tady při tom šití ten rukáv má takovou rovnou plošku v té části podpaží. Takže to samé jsem si potřebovala vytvořit tady při tom pletení, aby vlastně ten rukáv dobře seděl. To znamená, že k přednímu dílu, když jsem ho splétala s tím zadním dílem, jsem tady v té části přidala 10 oček. Pokud nemáte ten horní objem tak velký, tak stačí třeba 5-6 ok, ale já jsem si přidala 10, aby mi to dobře sedělo a nezařezávalo se to tady v podpaží. Totéž potom musíte udělat u rukávu, protože tahle část, to je vlastně jediná část svetru, která se potom sešije z té vnitřní strany rubové k sobě a jediná část vlastně, kterou budeme sešívat, která je takhle nahozená navíc. Vy totiž nemůžete udělat to, že když budete plést kruhové sedlo, tak tady si to jenom spojíte v podpaží. To udělá úplně jednu nepěknou věc a to, že se vám tady ten střih bude v podpaží zařezávat. Takže tomu zabráníme tím nahozením oček. Totéž vlastně by se mělo dělat i u raglánu, aby ten střih opravdu pěkně seděl tady v podpaží. Já se přiznám, že často vídám na internetu i svetříky, které takhle zařízlé do toho podpaží jsou a není to pěkné, ruší to vlastně tu horní část toho svetru. Když jsem pletla rukávy, tak jsem si vlastně tady v té prostřední části označila středové oko, nebo v prostřední části označila střed toho rukávu, to jsem se špatně vyjádřila. A v každé 12. řadě jsem postupně ujímala po jednom očku, celkem 7x. To znamená, ujmula jsem na tu délku rukávu celkem 14 oček. Pak jsem zakončila rukáv tím lemem, který, jak jsem ukazovala už předtím, je takový trošku volnější. Nechtěla jsem vysoký lem, nechtěla jsem lem, který bude příliš pružit, takže proto jsem použila stejnou velikost jehlic a zakončila jsem ho tou dutinkou. Takže tolik vlastně to rámcové pletení, tolik vlastně ten můj popis. Já se vám v tom svetříku určitě na nějakém videu ukážu, až ho dokončím k obrazu svému. To znamená, opravím ten dolní lem, ale přesně takhle vznikají moje nápady. Já prostě jsem člověk, který hodně dbá na ten střih, hodně dbá na to, aby ta střihová podoba byla pěkná, aby seděla mé postavě, takže s tím si vlastně pohraju a když nejsem úplně spokojená po tom prvním pletení, tak jsem samozřejmě schopná ten svetřík rozpárat. Takže to byl můj nápad, kreativní nápad vlastně ze zbytku z kreativní sady a teď už se budeme věnovat těm vlastním sadám, které jsme pro vás připravili. Jinak pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat k tomuhle popisu, tak můžete využít mail nebo kontaktní formulář na našem shopu. Dnes jsem vám na úvod představila svůj nápad, který byl upletený z kreativní sady, takže máte takový námět, jak se třeba s tou sadou dá také pracovat, ale samozřejmě každý jsme jiný, každý máme jiné nápady a věřím tomu, že z takových krásně sladěných klubiček spousta z vás vymyslí naprosto originální svetříky. My samozřejmě budeme rádi, pokud se pochlubíte, pokud nám třeba fotku toho svého výrobku pošlete do mailu. Bude to inspirace jak pro nás, tak i pro ostatní zákaznice. My se tady díváme na tu nejnovější nabídku kreativních sad, kterou jsme pro vás připravili ještě teď před létem. Bude to před létem, před prázdninami poslední nabídka. Další sady budeme vymýšlet až na podzim. Tentokrát je to takový mix léta a zimy, už jsou tady sady pro chladnější období, je tady spoustu sad ponožkových přízí, ať už jsou to šestinitkové nebo čtyřnitkové ponožkové příze. Samozřejmě
O tom mluvíme už po několikáté, že ty ponožkové příze nemusíte využívat jenom na pletení ponožek. Můžou se použít třeba na různé výplaty, šátky, čepice, rukavičky a podobně. Tady hned na kraji jsou dvě sady, které jsou trošičku podobné té mojí sadě. To proto, že je tam v nich tahle příze, která se jmenuje Secret Garden a kterou já jsem použila také na svůj výplet. Tyhle obě sady jsou nakombinované, každá trošku jinak barevně, ale s letními přízemi, takže to bude krásný základ na svetřík, ale samozřejmě není problém do toho svetříku zakomponovat i třeba mohérek, tak jako jsem to udělala já, nebo nějakou tenoučkou alpaku. Tahle sada je taková klasičtější, je kombinovaná se smetanovou a tady je takový ledově zelený odstín, který také krásně s tou přízí Secret Garden ladí. Tohle je příklad klasické sady letní s modrými a takovými mátovými odstíny, takové barvy moře. A tady vidíte tu samou modrou, která je ale tentokrát kombinovaná méně klasicky s fialovou a žlutou. A myslím si, že to má taky šmrnc, že to vypadá velmi dobře. Kdo má odvahu jít do barev, tak určitě z toho bude krásný letní svetřík. Tahle sada tu vidím spíš na nějaký šátek nebo třeba i letní top, ale pro mě šátek stejně jako sadu za ní, kde bych tady z té příze třeba já osobně dělala nějaký výplet do toho jednobarevného základu. Já prostě, když ty sady vymýšlím, tak mám v hlavě nějaký model, který by vlastně jsem já z té sady upletla, který bych já z té sady upletla. A v hlavě mi potom vlastně šroubují v uvozovkách ty nápady, co z té sady udělat. Často mám strašnou chuť si tu sadu nechat, ale protože vím, že toho času na pletení tolik nemám, tak se snažím být realista. Tohle je sada klasická. Samozřejmě, jak jsem řekla v úvodu, každý jsme jiný, každý máme jiné barvy rádi, každý, někdo miluje klasiku, někdo by do těch klasických barev nešel a miluje barvy. Tak tohle je případ té klasičtější sady, kde jsou na doplnění té kamenné barvy, toho šedohnědého odstínu, dva takové odstíny dozrs, které jsou moc krásné a myslím si, že tomu dodají šmrnc. Tady bych to viděla třeba na nějakou vestičku. Tyhle dvě klubička bych klidně použila na výplet nebo na nějaké kontrastní proužky v části té vesty, třeba u dolního lemu. Tohle je letní sada, která je trošku netradičně barevná. Je tam smetanová, šedá a taková reflexní oranžová, která dodává vlastně té kombinaci takový švih. Tady je sada, která je šátečková, vyloženě na nějaký pletený šátek vhodná, zase můžete ty odstíny kombinovat. A já mám třeba moc ráda kombinaci modré a oranžové, což je příklad téhle sady. Ta oranžová vždycky dodá té modré, která je taková tlumená, úžasný šmrnc. Tady je sada pro takového malého gentlemana. Vidím z ní svetřík pro nějakého chlapce, ale samozřejmě z ní může být klidně i dámský svetřík nebo kabátek, pokud milujete kombinaci tady těch barev. Tohle je zase další klasická sada, krásné odstíny rezavé, hnědé, doplněné tou žlutou a takovýmhle jemným melírem také budou úžasné na nějakém svetříku, kabátku. Sada pro odvážné, barevně odvážné. Tady se nabízí kombinace té tenčí příze chlupaté, jednobarevné, právě s tímhle barevným základem. Také to bude vypadat velmi dobře. Tady je další netradiční sada s takovou reflexní barvou příze. Já sama jsem se tady těm odstínům dost dlouho vyhýbala a letos jsem si pořídila takovéhle žluto-zelené sáčko, které budí pozornost a úspěch vždycky, když si ho obléknu. Každý
každý mi ho chválí. Takže je to barva, kterou určitě můžete v létě obléknout a tahle kombinace bude také velmi, velmi zajímavá. Tohle je kombinace odstínu, kterou já mám moc ráda. Když se zkombinují kamel, hnědé, smetanové odstíny a doplní se takovouhle mátovou. Ta mátová zase dodá těm barvám úžasný švih. A tohle vidím na krásný letní svetřík, kde buď budete plést plochy z těch jednotlivých barev a propojovat je třeba jemnými proužky té zelenkavé. To bude moc, moc hezké. Nebo můžete v té jedné ploše udělat proužky z té zelenkavé, třeba v té tmavě hnědé. Bude to taky krásné. Vedle jsou dvě sady v takové klasické barevnosti, která také nádherně ladí a je moc hezká. Tohle je sada, která se dá využít na doplňky. Krásná, taková lipově zelená a nádherný jemný melírek. No a tady máme sadičku, která je úžasná třeba na pletení pro miminko, krásné materiály heboučké, velmi příjemné pokožce, které jsou vhodné pro miminka. A pak tady máme zase dvě doplňkové sady. Tahle klubička, kde je kombinovaná taková tmavá, tyrkysová nebo až petrol s rezavou. A tady máme vlastně to samé klubičko, ten samý materiál, tentokrát kombinovaný s barvou pink. A to jsou opravdu krásné příze. Obě ty sady budou nádherné třeba na zimní čepice nebo na šálu. Tohle je zase letní sada doplněná oranžovou, tou reflexní, která vypadá také moc zajímavě. A tady máme zase nějaké takové sady už z těch silnějších přízí. Tuhle kombinaci já mám taky moc ráda, když se modrá doplní rezavou a žlutou, tak z toho vznikne naprosto nádherná pletenina. Určitě ta sada je vhodná na vyplétání, já bych z ní viděla třeba krásný kabátek nebo vestičku. Těch klubiček je dost na krátký kabátek. Další letní klasika, kde se kombinuje velice často modrá, zelená, vypadá to velmi svěže a velmi krásně v úpletu. Tady jsou to i různé struktury materiálů, takže to bude krásné. A tohle je taková reflexní sada třeba na zimní čepice. Vidím z ní dětské čepice, čepice nahory, pokud jezdíte, budou moc krásné. Tohle je monochromatická sada vlastně v jednom odstínu, kde máme základní přízy v takové medově zlaté, doplněnou vlastně touhle tímhle česaným merinem. A tady se nabízí úplně ten jednoduchý fígl kombinovat tuhle přízi, tenhle materiál s tímhle základem. To jsou velmi jednoduché nápady, které ale vytvoří úžasný úplet, který je zajímavý, protože každá ta příze má trošku jiný ráz, jiný charakter a v té kombinaci to vypadá úžasně. Opět červená sada pro barevně odvážné. Zase se dá tady využít ten efekt propojení toho jemnějšího materiálu s těmi melírovanými klubičky. No a potom dál tu máme sadu pro pány. Tady vidím klasickou čepici, klasickou šálu, která bude také v tom pánském šatníku určitě ozdobou. Další letní sadu, další kombinaci letní sady. Šedá, cyklámen a modrá, takové klasické barvy, které jsou tady také, myslím si, velmi zajímavě nakombinované. A tohle je takový odstín zase té medově žluté v kombinaci s těmi pestrými klubičky. A je to úplně ten stejný případ, o kterém jsem mluvila už tady u téhle sady, kde se dá kombinovat to česané merino s tím barevným základem. Nádherné doplňky by z toho byly, nebo třeba pončátko pro malou holčičku. Určitě krásný nápad. A poslední sada
Ta vystačí třeba na letní šaty a je zase určená těm, kteří mají rádi spíš pastelové barvy, jemnější odstíny a velmi zajímavě je tady nakombinovaná džínově modrá, ledově modrá se starorůžovou, takže ten celkový dojem bude velice jemný a elegantní. Takže to jsou sady, které jsme pro vás připravili před prázdninami. Já doufám, že se vám z nich bude dobře plést, že vymyslíte spoustu krásných nápadů, užijete si léto, užijete si letní pletení, ten čas je k tomu ideální, kdy můžete třeba venku relaxovat na zahradě nebo na terase, na balkóně s pletením. Já vám přeji moc krásnou dovolenou, moc krásné prázdniny. Se sadami se uvidíme zase na podzim, ale doufám, že během léta se sejdeme u nějakého dalšího videa. Mějte se moc krásně a naschledanou.